Zdravím, tady profesor Ankáry z cechu Fairy Tail z největší aliance na světě, z CZSK Wikipedie, v tímhletým super díle o dobrodružství společenství, kde vám v tímhletým díle ukážeme vlastně trofej za první místo, jak natáčím všechny věci o kouzlech, o diamantech, o plánecích, VIP budovách a takových prostě ostatních prostě věcičkách, vším, co je v téhleté hře. A i o turnajích, tak nesmí tady samozřejmě chybět a i díl o prvním místě, o první trofeji. Takže musíme ji získat. Tenhle ten díl bude asi rozdělený na dva, protože by měl strašně moc hodin, takže v tímhletým začátku vám ukážeme asi, jak skáčeme nahoru a nahráváme body a pak ještě finále ke konci poslední hodinku nebo tak. Takže jdeme na to. Vidíte, že jsme zatím pátí, 22100 bodů a první křišťálové doupě má 34450. Chceme být první v České republice a i vedle na serveru na dvojce mají myslím 29000 nebo 30000, tak to v tým druhým díle, až bude konec, tak ukážu celkový skóre včera, jak jsme vlastně dopadli. Tak, a jde se otvírat, teď nám začnou hráči otvírat ty body. Tento bod je hotový. Tak, vidíte, že jsou tady truhličky, první máme už sebranou, tam jsme udělali všechny cesty. Druhou máme taky sebranou, všechny tři cesty a třetí všechny cesty vyzvednout. Vyzvednete si odměny a přejít do další fáze. Chcete přejít do další fáze? Celkově, že v říčku přejít do další fáze už není možné se vrátit. Už není možné se vrátit. Ano, chceme, dostaneme tady ty hezký odměny, to dává dobře lidí. Tady máme dobrý zesilováč a 5000 zlatých svitků a otevře se nám právě vír. Skvělé, a máme tady vír. Tak můžeme začít. Tak uvidíme, kam se dostaneme. Už nám tam přibylo 1500 bodů. Tak jdeme vířit, jak se říká. Já tam hodím to, co mám. Hlavně to tady budu sledovat. Mám odznaky tady, ty zrovna ty potřebný nemám, ale jedem celý klan, takže se jdem do toho obut. To bude teďka i se šup úplnej, to se zjistí, kolikrát to otevřeme. Přibývá to tam po 50. Viděli jste na začátku, že jsme měli nějaký skóre 22100. Teď máme 22100, teď máme 23600, tak uvidíme, jak to skáče. Tady jsou Bčkový trofeje za 4. až 10. místo. Vidíte, ty jsou taky skvělý, to je taková bramborová trofej, ta se počítá, tady už není, tady už je něco jiného, ale tady k 4. až 10. místo, tak hráči dostanou tuhle jako kdyby bramborovou trofej od 4. místa do 10., která je velmi cená taky být mezi 10 nejsilnějšíma z celého serveru, když je tady strašně moc společenství. Kolik se jich uchází tady v dobrodružství, jenom podíváme se. 1505 společenství je tady, tak být v první top 10 je nejlepší. A pak tady je bronzová trofej, tady je stříbrná bílá trofej a tady je první zlatá bílá hvězda, úplně nejlepší trofej. Tak budu sledovat skóre, jak nám přibývá. 23600, tak teď to tam začne buchat.
Tak, další řada. Napíšu vždycky, co je potřeba. Ještě je to příkaz vhod, tím zjistíte, kdo je všechno lognutý zrovna. Tak, další fáze hotová. Ta další fáze hotová, tam se nemusím ani skoro dívat. Osm set, už se nám to tam pohlo pěkně, 34 550, ty mají celkem hodně. Musíme se na to soustředit. Za chviličku se podívám znovu, musím teďka i sledovat oken dva počítače, ať to skoro se líp řídí. Ještě musím sledovat vedlejší servery, jak jsou na tým ti další, protože chceme být zlatí první v České republice, a pak ještě zkontroluju. Nakonec o tím bude třetí díl tohoto dobrodružství, tak zkontroluji World Score, jak jsme se umístili ve světě. Snad budeme dělat v České republice dobře, ale my musíme být teďka i první. Dvacet čtyři tisíc sto padesát, už začínáme dotahovat ty třetí. Viděli jste od začátku, jak se nám to tam hezky pohnulo. Tady můžu za sebe teďka i vložit to, co mám. Už jsme na tím zároveň se třetíma.
Další hotový a už jsme třetí. Jste viděli, jak jsme, myslím, byli jsme pátí nebo šestí. Na začátku videa to jde vidět a už jsme třetí. Ty, začíná to být dobrý. No náš cech Fairy Tail je úplně uchvatný, samozřejmě. Naše celá aliance vlastně. Aliance pěti klanů. Pěti společenství. Kováři. 34 600 první, jo. Já mám taky kováře, skvělý. Každý má jinačí město, tak každý těch odznaků má jiný množství. Někdo dělal kouzla, někdo dělal malý odznaky, někdo velký, každý něco. Některý hráči u nás jsou fakt hodně skvělí. Mě přehrajou aj stokrát tady na některé ty odznaky. Ale já jsem zase dobře dělal kouzla, ale kouzla u nás dělalo víc lidí hodně dobrých. Během dobrodružství tady nahrál Robin 14 000 bodů, byl první v turnaji. Tak těch kouzel měl úplně nejvíc ze všech, to je jasný. Kontroluju, co ještě mám, potom už budu jenom čekovat skóre. Jak jedou ti první? 34 600. Další fáze hotový. Tady ho konečně dohodím, toho jednoho. 34 600 furt stojí. Další hotová, to někdy se udělají tři ty fáze a i pět klidně, ani to nestihnu probliknout, vidíte, jak ty skóre skáčou strašně rychle nahoru. Tak co ještě tady mám? Ještě mám tady k diamantovi. Víte, že některé věci nám zůstaly, ty už nepoužíváme ve víru. Co to letí, to vidíte, úplně to vysí tady před očima.
A už jsme druzí. Už jsme druzí pro společenství o 10 000 bodů. Za první místo 15 000. Na 14 hodin 2 zesilovače. Ještě nám chybí 10 000 bodů na ty první. Ty asi před ženem v tým druhým díle. To 25 150. Zase hotovo. Hurá, už nebudu mít odznaky, už budu moct sledovat jenom skóre. Jeden diamantovej. Tak, poslední odznak můj. Tam ty už nejsou potřeba. Tak teď to necháme na našem klanu. Čtyři tisíce devět set, už dobře dotahujeme, už jsme tím třetím utekli hezky.
Hotovo. To už bude taky. Mrknu se teda na ty odměny ještě, když jsme je zrovna dostali. Tady něco sbírnu. Víte, že nemám vůbec žádný peníze. Teď jsem vylepšoval výzkum za 10 milionů, za 5 milionů hlavní budovu, za 2 miliony vedlejší budovu a za 7 milionů jsem ještě dělal průzkum lokací. A ještě samotná výroba v drahokamových dolech mě stojí tak 1,5 milionu zhruba. Tak jo, co ty odměny? Jo, prachy jsou tady, super. Shromáždění, jo, nádherná budova. 4x3 moc nezabírá. 2100 lidí. 4x3. 2100. 3x5, 2500. A tady mám ještě, myslím, 2000. 4x3, 2000. 4x3, 2100, tak to je skvělý. Vidíte tady už takový víreček hezký ze tří hvězd se změnil. A to byl ten jeden, co jsem měl. To už to tam přibývá. Schválně, kdy to tam skočí. To co, ty to udělali tak třikrát, čtyřikrát. Hotovo. 25 900. Už se blížíme. Navrch trošku.
35 tisíc tam stojí pěkně. No chybí ještě 11 tisíc na ně. Sičáci jsou už pod náma docela dost. O, skvělé. Tak, teď když jsem vybral ty prachy, tak bych mohl zadat nějakou tu výrobu. O, 145 tisíc. Uvidíme, jestli ty 2 miliony 600 tisíc bude stačit. Žere to prachy zaživa. Materiál samozřejmě taky. Jo, mně to vyjde. 160 táců. Super, 15 tisíc mě zůstalo. Hlavní budova za 10 hodin. Odměna za použité kouzlo 9658, to je taky dobrý. Tady za 3 hodiny na 11. A tady za hoďku 31 minut. Hodinci jsem na lučišníky, hou se těším sem. Dokončené provincie 439, potřeba 280, to budu mít tady na ty poslední, myslím už. Jo, 439, potřeba 360, ty jo, tady jsou ty výzkumy už, ale drahý, tady nějaký úplně super surky. Kolik stojí poslední? Ty jo, v plné palbě, jak je to červený. Ani jednu surovinu nemám. Mám vůbec aspoň něco? Tam jsou tier 5, tier 4 a tier 6 suroviny. Já mám tier 3 maximálně. Tierka jsou vlastně tady to. Tier 1 je mramor, ocel, prkna, tier 2 křišťál, svitky, hedvábí, tier 3 elixír, kouzelnej prach, drahokamy. A mě čekají ty R4 suroviny, tady k měsíční kámen. A tady si otevřu nový surky. Tady jsou tier 5 suroviny, obsidián. A tier 6 suroviny, tady vtipné mídlo a ještě ostatní ty věci, které vidíte tady ve výzkumu. Zpátky do víru, ale. Do víru tance od znaků. $26,650.
Opět hotovo. Jo, to je úplně jak na střelnici, jak to valí rychle dopředu. No to se nedá ani kliknout, to je hned prostě včudu, to vidíte, tu rychlost úplně.
Teď to bylo rychlý jak ďábel, ty jo. Dvakrát po sobě úplně. Co dvakrát, třeba i třikrát, čtyřikrát, pětkrát, to si ani nevšimne člověk. To fakt valí rychle. Tak to je kulomer doslova. Tak, jak jsme se posunuli? 28 050. Skvělý, už mám 28 200, hej, jsme draci. Viděli jste, že jsme byli tady někde dole? A podívejte, ty už nás nemůžou dotáhnout normálně. Přibýváte jenom po 50 bodech, to tady vidíte. To není jak těch 1500, jak bylo tady v rožku, nebo po 200, po 500, po 600.
Tak, jak si počínají ty první, 35 200, po padesátkách rostou jenom. No to my letíme jak draci teda. Jak to tam skáče jenom. Teď se tam objeví. A každou chvíli tam padne. Jste teď nahráli stovku a my už máme 29 ptáců. Ještě musíme hlídat ty vedle, samozřejmě. Tak, zadám výrobečku. Čo mám málo? Pikantních chlebů. Zkontroluji řemeslnou výrobu, za 34 minut bude přepočet.
kudy dávají vlastně tyhle lidi, 1680, ty když vylepším na další level 2100, ale ty vyrábějou dost drsně surky. Škoda, že ten set nemám celý, že nemám tady tu malou věcičku, sakra, ty by se hodili, to by mě pak spojilo celý ten set a měl bych tam ty spodní věci ještě. Teďka i vyrobím 7000 svítků navíc, 3500 křišťálů a hedvábí to mám, takže aspoň, že mám druhý surky. A tady mám 3500 elixíru, 7000 kouzelného prachu a 10000 drahokamů. Škoda, to by byl drahokamový důl navíc. Tady vidíte, vyrobím zhruba 8000 drahokamů za den, to vyrábí taky jeden den, 24 hodin. Tak to je skvělý, to mám navíc jeden důl na kouzelný prach a půl dolu na elixíry. A tady mám navíc jeden důl na svitky a půl dolu na křišťály. A tady mám takový okrasný budovy. Ty už budou hotový taky. Tyjo, to vypadá jako nudný díl, ale musí se dotočit pěkně celý. Když tak si to můžete přetočit na konec. Ať vidíte, jak skáčem. 29 450. Ty už budeme mít 30 litrů. Hustý. To byste neřekli před chvílou, když jsme začínali, že jo? Když jsme byli tady k dole. Už jsme, myslím, předběhli první z druhého serveru. Tak, pivsony, pivovary, pivečka, pivíčka, napěněný, haha, už se směju, už je to jasný, 6 hodin ještě do konce, on se ještě bude asi kouzlit nějak. Hotovo. Taky hotovo. Hotovo. Tak co, šupne to tam někdo? Už to tam přibývá. Hotovo.
tady trambočkem. Kováře, šupětám. 3, 2. Co, tak už jsou hotový, to je jasný. Hotovo. Hotovo. Kovářský náčiní. Taky hotovo. Hotovo, se ani nemůžu podívat, sakra, co tam je, a najednou je to prázdný a najednou je to plný. Aha, lol. A hotovo. Ty jo, my už musíme mít 30 táců. Oh, hustý. Hrubáči jsme, hrubci úplní, haha. A flakonek. Tu hrajeme tady celá rodina, celá parta kamarádů, všichni kamarádi prostě. Nejlepší hráči z celého Elveran. A to se k nám přidal jeden celý klan, kde jsou úplně nejlepší hráči na turnajích, úplně legendy v Česku. Když to tak řeknu, nejlepší prostě hráči Elvenaru tady v turnajích. Jeden nahrál v tým Dobrodružku teď nedávno 14 tisíc, byl první. Můžu klidně ukázat. Ukážu náš klan, vidíte, Robin 8, Rebelik 666. A když dám tady turnaje, kde máte nějakých 5050 hráčů, tak vidíte, Robin 14550 bodů na turnaji, dostal 1000 turnajových bodů, druhý na něj neměl. A pak ještě tu máme hráče... Rebelik byl 13. 7122 bodů, 430. A to máme ještě v našem klanu dalších 5, který se umístují na prvních místech, když zrovna jedem naplno. Tak. Tady můžu ukázat turnaj, jak jsme si vlastně počínali. Vyhráli jsme tady k plánek. A tady se měli odměny 5 královských rekonstrukcí, to je ta žlutá šipka s tím mramorem nebo mitrilem dole, těch 5. Vidíte 14550, Rebelik 7122, 13. místo, první místo v globálu. A pak ještě mi ostatní, taky skvělá práce zpátky, ale
do víru. Hotovo. 30 350. Jdu pozbírat manufaktury. Vidíte, že to tady překlikávám, už to známe na spaměť, my co jedeme zlato. Ale jaký se překliknu, o tom žádná. Tisíckrát nebo 10 000krát pomalu, tak aby se nepřeklikl. Tady k kováře, raz, dva, tři, čtyři, pět. Z modrých diamantových krásných dílen. Už mám tady nachystaný plánek na další dobu. Viděli jste ve výzkumu, že už jsou skoro na konci. Dokončit. Tak ještě jednou by to chtělo otočit, ať tam můžu zadat výrobu novou. Tak. Hodin tam výrobu na 3 hodiny. Mrknu na přepočet. Za 20 minut. A zpátky do víru, tady k tenhle ten díl ukončím, tak budou nakonec 4 díly, protože by to bylo na moc dlouho, takže končím tenhle ten první díl, ve druhém budem pokračovat na víru, třeba se dostaneme na to první místo, ve třetím bude velký finále, to bude úplně na konci, v poslední hodince, jak se říká, a ve čtvrtém dílu zkontroluju to global score, takže zatím čusté a hned u druhého dílu.